Dobrý den, jmenuji se Lenka Nečasová, je mi 11 let a navštěvuji soukromou základní uměleckou školu v Blansku. Moc ráda zpívám a proto jsem se zapojila do této soutěže. Pro soutěž, která letí. Zaspívám vám Červenou růžičku rozvíjí se v klavírní úpravě Ferdinanda Sládka. Pro soutěž, která letí, zaspívám vám píseň Žežulka od Karla Bendla. Zakuka.